Čusan kamarádi, kamarádičko, přátelé a naši sledovatelé, vítáme vás u našeho dalšího challenge Zkus se nesmát. Tak jsem zvědavý, jestli se dneska zasmějeme, nebo to bude propadat jako taky, minule. To se taky těším. Jo, taky se těšíš. Takže jdeme na to. Stejně ho nepřeříznete, nebo co? No to je jedno. Tak pán trošku zaspal ty schody asi. Pane, já se nespí, vstávej, hej kamo. Tak ne, dobrou. Ježiši, co za... Jo, chtěl ukázat a kuň mu ukázal do kapo. A pěkně. A jedeš, bomby. Sex, sex, on the beach. Yeah, yeah. Já, další, no. Úplně jak Maxim. No, to už jsou trošku animace. Takoviny. Mm-hmm. No, tak to by šlo. Dobrý trip. A to je úplně nejlepší. Centrifuga. Opravdu nedávejte beberkám drogy. A hrej fotr. To je hry prtr. To byl dobrý sok. Právě jsem skopal Batmana, tak jsem mu řekl, myslel jsem, že budeš lepší Batmane, ale ukázalo se, že je to jeptiška. Ježišmarja. Jaj, to by nasralo. Měl se zvysrat kamo na placáka. Já evidentně ví, co chce. Ani kočkám nedávejte drogy, jasné. Mrkev. Tak je úplně mrkev, no. Asi tak nějak. Ježíši. Dobře, ona. Jaký provokatér. Cože? Aha. Ten tě má rád písek. Tyjo, taká fajná kamuška. Co čekal, guma. Pěkně, jasné. No, nebylo to špatné oproti tomu minulému, dalo se to celkem, tak uvidíme. Příště už si musíme dát nějaký úkol toho, jako se nesmát, že ta challenge je o tom, že musíš něco dělat, tu bodu a tam, dáme ne. Video. No, třeba si dáme to, tam vypadá hodně krutě na tom, co si zabíral to, tu závoru. Takže příště, zase na to koukneme, chceš co říct? A ještě tady nějaký Patrik a se 4 moci trnava. No, vidíš to? Tak uvidíme. Tak zase příště.
Čauko. Čauko.